Přeji vám příjemné dopoledne. Dneska středa nahrává Pavel, praktikant. Opakuji a budu to opakovat neustále. Omlouvám se. Díky praktikantům nahrávám, díky tomu, že si najde pár lidí v této republice čas mi pomoci. Maminka nás čeká s obídkem, to je naše vrchní kuchařka, budou dneska květáčky obalované, a my s chutí předtím ještě si dáme trošičku toho vzdělávání. Natáčíme kalendárium desítka. Desítka znamená říjen, dneska je vlastně 4. října a já bych rád dneska se věnoval tomu, co vlastně v tom říjnu dělám. Zkusme obecně, domluvili jsme se s Lubošem, že to schéma bude, že vlastně projdou obecně ty pojmy a posléze budeme nahrávat jednotlivé, jednotlivé videjka k jednotlivým těm pracím. Pracem. Takže druhé kolo do izolování a zároveň první podzimní léčení. To je pro mne ta práce říjnová. Mně se podařilo zase ve spolupráci s praktikantami z těch 850 nenajít asi 110. Asi 110 se nenašlo, ty hledání v tom říjnu a srpnu jsou vždycky náročnější. Ty matky běhají po víceplodových plástech, včely nejsou teplotně trošičku stáhlejší, což dneska už není a líp se ty matky dohledávají. Budeme si o tom povídat. Takže tohle mě vlastně čeká v druhé fázi a když se zeptáte, kolik jich zbyde na třetí kolo v úvozovkách, což je pro mě druhé kolo ošetření, což budu provádět zase teoreticky po těch třech až čtyřech týdnech, protože nám trvala první izolace zářijová, jsme začínali 9. září, skončili jsme 29. Trvala nám 20 dní. 20 dní trvalo těch 850 projít, najít a tak dál, 110 nenalezeno. S tím, že budeme provádět podzimní léčení, řekneme si čím, proč, jak, protože už na to byly dotazy, jak na YouTube, tak u nás na Praktikantech, jsem sliboval Vašíkovi, že mu, že mu povím proč. Že nečekám. Nečekám. Takže to je, to je další věc. A přitom už fumiguji, ošetřuji, pokapuji, sublimuji, hmm, nevím, teď mi nic jiného nenapadá. Už bez plodu, zásadně. Takže to je druhá, nebo první práce. Druhé bude e, třetí kolo. Buď začnu na konci, Řína po těch 20 25 dnech a nebo nebo e, budu začínat a bude to až listopadové. Jo, ta první polovina listopadu, většinou do toho 15. listopadu, tam jsou krásné dny, ve kterých právě pro mne je e, dobrá vlastně ta fumigace e, tím amitrázem. Fumigace. Tak. Udržba stanovišť včera Patrik s Pavlem posekali půl hektarový stanoviště, pořezali haluze nátěry. Jo, nátěry, tohle dobou ještě, sice nám dneska přeprchlo, ale ty nátěry. Další činností, v sobotu jsme vařili, jo, Milan tady byl, takže Milan vařil, vaření vosku. Zase si k tomu natočíme nějaký YouTube a klidně bych byl tady rád a tady i dál bych byl rád, tady máte slovo, napište. Napište, napište si, co vy děláte co vy děláte, třeba si vůbec neuvědomuji, že to dělám také. A hnedka teď, když jsem vydal tu výzvu, tak jako určitě plním med, plním med do nádob. Jo, u mě teda do nádob, nádob, více, sklenic také. Ale ten sklenicový prodej, dokud jsou teploty hrubo přes 20, moc nejde. Takže já plním a hodně prodávám No proč neumíš psát? Ach jo, tak. E, plním plní med, rozehříváme z těch našich sudů, homogenizujeme. Takže třeba vidím, že tohle je práce teďka Patrika. Patrik teďka jezdí na stanoviště třeba dvakrát do týdne a plníme med do nádob vám v čelařům. A myslím si, že český med by měl zůstat tady v České republice a že by a tady máme velkou, velkou, velkou díru ještě v trhu, těm lidem ten med dodat, takže my jsme zase rádi, že si od nás berete vlastně med, víte odkud je, máme k tomu všechny rozbory, z každá šarže je čtyřtunová, takže je to úplně něco o něčem jiným, jo? a tyhle, nákladově je to o něčem jiným, takže tyhle medy by měly skončit v ústech našich spoluobčanů, že to řeknu takhle, sklenice, rozehřívání a tak dále. Spíš jsme tedy točili loni. Co se týče, tak jsme to točili hlavně v zimě. Máme tam ty megatermy, rozpouštění medu a tak dále. To tam máme celý loňský rok, takže k tomu se nemusíme třeba vracet. Ale tady vyzvihnu to, že, že, ten med v těch nádobách tady prostě roz, a jak jezdím po akcích, tak je to možný. Takže tolik zakončeme ten první díl toho našeho kalendária s tím, že napište vy, co zde mám dopsat, tabule zůstane v hale dvojce a klidně sem dopíšeme, umažeme, dopíšeme a rozvedeme vámi požadované téma.